Tak je přidá. Ten je prav. A no, tomu nedávej, tak, tak nějak se... Jo, prej je přidat. Prej přidat. Jo, tady je hubí vidět. Asi ubrat. Neukazuje nic. Vole, tam je světla a... Kolik je hrm? 30. Já to vyhnáhej výšky trochu. Je 30 nějak optimální rychlost. Tak máme někdo dívat, tady za tačka. No by nestíhá ostříš, ostříš nějaký kraviny. Zrovna natáčím tmů. A my to vidíme. No. 40. Už nám jich malinko vybral, to se to s nima hází. Pomal. Ale... A je to za náma auto? Jo no. Je za náma auto. Pomal, trošku. Hlavně, když pak tečí, tak hodně Uber. Aby to s nima nehodilo. Ale spavíš nám se nějak zhodnit. Mám se vypadat, teďko. A jo, vyskry, jo. Občas jo. To je na hobby, že ten mobil točí tmu. Teď by mohl být, ano, záblesk světla. Ostří to na lampu. Aj, to už. Pomalu, tým, hrvci lidě. O, čím se to otvírá? Ještě by se to otvírá. Dělej hovadiny. Tak prdno. Pomal.